kola se už zase točí, už jsme zase v práci, už to zase odcípá, tralala, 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 tralala. Všechny přátelé, vítejte u dalšího Drag Vlogu. Dneska máme středu, takže se nám půlí pracovní týden 22. května. Aktuálně 6 hodin 25 minut, dálnice D6, 16. kilometr, zastávka Rakávu. No a vy z vás, co jste sledovali to poslední video, ten poslední Drag Vlog, tak víte, že jedu teď nakládat pivo do rakovníka, 10 palet 7 tun a jedu s tím do Německa. Vykládka je kousíček za Chemnicem, takže pak palba nahoru na Chomutov, tam to přeskočíme do Deutschland Republic a letíme zpátky, nakládáme nějaký prázdný basy, sudy, nevím, co tam všechno bude, a ještě dneska by se to mělo složit zase v Rakovníku. Takže uvidíme, jak to dneska všechno bude fungovat, od samotné nakládky po vykládku, protože tady ten kšeft jsem ještě nejel. Několik z našich řidičů ho už jelo, takže by to mělo být na pohodičku. Mám novou mítnou krabici od Eurovagu, to jste taky mohli takovou ochutnávku vidět v tom minulém traklogu, takže i dneska vyzkoušíme, jestliže vůbec bude fungovat a jakým způsobem. Mám to fantasticky natajmovaný, 6 hodin 54 minut jsme v Rakovníku a na sedmičku tady mám být. Takže ty vole, super práce. Já tě pustím. Pojď. Ale val. Vem za ten plyn a mys tady odsud. Tak pojď. Jedem. Tady trošičku blokuju provoz, protože už jsem se sem nevešel za ten kamion. Jo, tady toho je, ale... No, uvidíme. Jdeme se nahlásit. Nahlášeno. Tady je dobrá baba na vrátnici, já říkám, kam mám jet? A ona, úplně dolů. Říkám, úplně dolů? Jo, úplně dolů, oni si vás tam někde najdou. Říkám, tak dobrý, no, tak OK. Proč ne? Já mám za to, že já jsem tady kdysi dávno, ale jako už to bude hodně dlouho. Bílá pěna, láhev orosená, chmelový nektar. Toto pivo jsem ještě nepil. Tak taky nejsem žádný pivař, že jo? Tak máme naloženo 10 palet. Jsou to lahve a 2 palety ze sudama nakonec. Tak jak to tady úplně neodsejpalo, jak jsem si představoval, protože máme skoro půl devátý, takže hodina a půl jsem tady strávil. To je fantastická zpráva. A mě to jedno, ono to nějak dopadne, jo. V tom Německu to složím, naložím nějaký basy zpátky. Chcete něco? Chcete papír? Já se jí zeptám. Každopádně teda máme naloženo a jedeme do Kalembergu konkrétně, protože to jsem ještě neřekl. 10 palet, 8 palet s basama, 2 palety se sudama. A zpátky se povezou nějaký prázdný, nevím, jestli basy, sudy, nevím, něco, nějaký obaly. A tady jsou do 4 hodin. Já jsem se ptal, protože včera mi byla sdělena informace taková, že v případě, že bych to do 4 hodin nestihnul, takže se to tady dá složit, že to tady složím čelem a že mi to vrátná potvrdí. No, tak tady se mi Borec vysmál, vole. Jako, vůbec neví, jako. Že je to asi těžko. No, tak. Já nevím, takovou informaci jsem dostal, tak s ní nějak nakládám nějakým způsobem dál. Se tady byl trošičku zavolá asi teďko, no, ale dobrý, tak uvidíme, no.
kolik to je, 2.75 hodiny zhruba do toho Deutschlandu, tam složím, naložím, nevím, jak to tam vůbec funguje, zase 2.75 hodiny zpátky, tady jdeme tomu necelých 6 hodin jenom cesty, plus vykládka, tak dejme tomu 7 hodin kompletu. 7 hodin v kompletu je 9 a 7 je 16. No. Tady tam máme ještě nějakou pauzu, ne? Taky budeme dělat. No, tak ono to nějak dopadne. Už to táhneme nahoru na Šebík. Celou cestu prší, až teď se snad to vypadá, že se to nějakým způsobem začíná pomaličku protrhávat a déšť ustávat. Jinak zapnul jsem do sítě tu novou krabici od Eurovagu a vůbec nic. Jestli je totál vybitá, že se jako ani nerozsvítí, nevím. Prostě zaplá v nabíječce. Nic se neděje. Špatně se dotáhne do tohohle krpálu, co? Špatně. No jo, tady je přísnej, je ostrej. To je hnus. Fouká normálně studený vítr, 11 stupňů. A pořád prší, prší, prší. Pořád dokola. No, no, jako je to na mikinu. Ne, že ne. Kraťasy, ale mikina k tomu. Nutnost dneska. No, jsme vynuli benzinu, tady jsem posledně dělal pauzu, když tady bylo tak půl metru sněhu. Bylo to perfektní. Už to nabíhá. No asi byla úplně kaputo, ty vole, totál vybitá. Nastavili jsme jazyk, čeština, čekáme, kolečko se točí. Tak pojďme. Jasně, SPZ-ka, start. Počet náprav. Tak, oni se tam teďko nahrávají země, nahrálo se nám Slovensko, teďko tam píplo Polsko, nově aktivováno. A pozor, DE aktivní, perfektní práce. Tak můžeme balit, ne? Zemi máme přepnutou, jedeme. To je super. A ono si to i samo, že nemusíš jako přímo volit zemi, kterou chceš, do který vyjíždíš, ale že už to poznáš, že si to tam načte ty satelity a už to fárá. Dobrý den. Vítejte v Deutschland Republic. No, na co jsme čekali, nebo? No, oni tam brali ten osobák, jo. What's a go tady? Tady jsou slečny, tyhle, pozor. Ta holky. Normálně mě v Deutschlandu vyšplouchli, tyhle. To si takhle valíš po B174, že jo, na Chemnitz. Pohoda, žádný štráchy, ty vole. No. Najednou B174 zavřena. Na všech cedulích, co jsou na té 174, rovně Chemnitz, pohoda, nic přeškrtanýho, nějaký náznak toho, že by někde mohla být objížďka. Ne. Až pak prostě přijedeš na světla a najednou před tebou zavřeno. A objížďka až první, co je značená, tak je až před tou uzavírkou. 100 metrů. Pak nadáváme na Českou republiku, ale ono tady tyhle kolikrát a to mi ještě kolega psal, ale já nevím, jestli on myslel tu B174, že jo, to je otázka. Takže jsem to tam utrhl doprava, už jsem se neotáčel. A normálně po třetích třídách, pozor, je to bez zákazu, přátelé. Bez zákazu, tamhle do těch 7,5 tun samozřejmě nejde. Bez zákazu, i tady v tom městečku, co jsem teďkon sem, tak normálně bez zákazu to objedeš. Ale s kamionem, jako bych to jako úplně nedoporučoval, jo. Takže... Dobrý, no a vrátím se teďko na 174 zase zpátky, no akorát, že opravdu jedeš takovýma šoustkama. A tady nás to kopne zpátky a kruháč, tam doleva a už jsme na té 174, můžeme pokračovat v trasu jízdě dál. Jinak z té 174 je ta uzavírka před Hohendorf. Hohendorf
a před ním to utrháváš doprava. No ono tě to dál nepustí, takže jako Chemnitz 174. Jo. Super. No a tady se napojíme zpátky. Perfektní. Je to perfekto. Padíček. Ty krávo, tady bych chtěl pobíhat tyhle boty. Jo, 50, vidím to. No už jsme v Chemnicu, já se tady potřebuji jenom proplet na čtverku a po čtyřce kousíček za Chemnicem a budeme skládat. Takže jako celkem v pohodě. Tyvo, ale tady je to objížďka taky vedle objížďky a jako tady to značení je taky fantastický. Tady bylo jedna objížďka doprava, druhá objížďka doleva. A ta jedna objížďka, co byla doprava, ten sjezd, tak tam bylo zároveň i slepá. A já říkám, kurva, co to je za objížďku? Doprava do slepý. Nechápu, nerozumím. A jelikož se tady rube, tak je tady fronta. Já tady musím být v levém, ten pravej se pak stáčí doprava, logicky, vole, ale já potřebuji tady být v levém. No a tady to stojí. Brzdí to tam nějaká stavba, takže nevím, jak to je tady vůbec na dlouho. Koukal jsem na Google, ten tady jako zdržení neukazuje, ale ono i kdyby ukazoval, tak jako můžeme to brát čistě orientačně. No. I když zase tady nejsme na dálnici, takže tady by se to jako mohlo plus minus jako docela trefit. No. Ty vole, ale pozor jako, Deutschland Republic, číhej na ten zip. Ne, ale jako je pravda, že to, že u nás to taky jako hodně funguje. Možná teda pro někoho teď trošičku překvapivý to, co jsem řekl, ale fakt jako na hodně místech zase bych jako kecal. Jo. Kecal bych a zbytečně bych podceňoval naše české řidiče, i když to se stačí podívat na silnice pátek, odpoledne, sobota, neděle a uděláš si obrázek úplně luxusní. Ale zase bych tady v tom podceňoval český řidiče, protože to si tak jako všímám, tak se to docela jako zlepšuje i u nás. Jo. Samozřejmě, zase záleží, jak já to říkám, záleží do jaký přijedeš společnosti. Tak přijedeš někde a koukáš na to, říkáš, ty jo, proč tady není zip? A pak vidíš, jak ti tam skočí 6 osobáků před jeden osobák a ten jeden, co skočí před toho druhého, tak ještě pouští před sebe další a další. A je tam jedna velká taková kopa něčeho. Takže to jsou pak jako samozřejmě velké věci. Ale zase věřím na druhou stranu, že se to asi děje všude, ne? No a tady, že jo, po té 17 by si pokračoval na Erfurt, nebo 17, 72, říkám to dobře, na Lipsko a tady na Erfurt, 4. Ty krávo, Honzák, ten by mě dal, ty vole. Ten by říkal, co to meleš, ty vole. A my jdeme jako na Erfurt. Výborná práce. Zamotaný v těch německých číslech. Ale to fakt hnusné počasí, to je strašně šílený. No, tak konečně jsme tady po všech peripetích v Chemnicu, po všech objížďkách a po stále trvajícím dešti konečně přijíždíme do finiše. Teď jsem zvědavý, jak to tady bude fungovat a konečně se to rozvíjíme. Ani nevím, kolik obalů budou mít nebo nebudou mít zpátky, a jestli to budou sudy, bedny, nebo ještě třeba palety můžou být taky zpátky, ne? Eurovky, co? Taky to může být. Ale tady doleva neboli třetím výjezdem. A to je tady ta firma vlevo. Jo, už to vidím, jsme tady. Perfektní práce. Super. Tady ta šedá budova vlevo. A ještě zesiluje dešť, ne? To je perfektní, ty vole. A tady nikdo není. Yes, baby! Tak to je perfekt. Ty krávo. Prší, prší, jen celé je kam, Romane, pojedeme. Řekl bych vám, kamaré, když jste jich prostej. Pojď ven, bakaláři, vole. Jedem. Tak, já už jsem to zastavil tady. Haha.
Bakalář to zašpéroval tady. Co je? Já jsem se sprchoval ráno doma. Já nepotřebuju znovu. Hej. Tohle to je počasí. Ano, soudky. Tak jedem. Víc prázdných odvážím, než jsem plnejch přivez, člověče. Tady jsou úplně prázdný odbasy. To je 15 palet a ještě veze jednu a to je všechno. It's last palet. Two palet. Yes. A ještě prázdný je. Empty palet, yes. Špatný značení od naší strany, ale tady z druhé strany, když jedeš na čáru, tak už to je značený podstatně lépe a dostatečně dopředu. Takže tady tě to táhne po těch kotárách, zatáčky, lesík, paráda. A tu a tam se to zúží tak, že je opravdu to zrcátko na zrcátko, když se potká kamion s kamionem, ale dobrý. Já si myslím, že to nějak jako zvládneme na pohodičku a za chodičku tady vyjedeme už zpátky na tu B174 okolo Marienbergu a jsme tam, co jdu. A pak už letíme na čáru. Jinak samozřejmě skládat nejedu dneska, protože potvrdilo se. Jenom jsem oznámil to, že v tom rakovníku jsou prostě do 4 hodin a pak už se tam nic zásadního nekoná, takže vykládka je zítra, s tím, že zítra pak jedu ještě nakládat do Čimelic a jedu skládat 100 důlky a Berouna. Takže takovýhle plán na zítřejší den, ale to všechno uvidíš. Zase v dalším traklogu nebudeme zase až tak předbíhat. Se blížíme na českou čáru a ono téměř nepřestalo pršet celý den. Máme už před 3. hodinou Reitzenheim. Já jsem téměř jako fakt nevypnul stěrače, ale co je teda pravda, tak v Německu tam, kde jsem skládal, nakládal, tak tam jako byla fakt velká průtrž, ale ono i hodně pršelo v Chomutově, z Chomutova na rakovní taky, ale asi nejvíc od Chemnicu dál. No. Tak tady budeme se přepnout zemi zase, Salzhaus, restaurant. Přesně, jak říkáš. Kdo přepne dřív, jo? Kdo přepne dřív? Přepnu toho první. A on byl dělat možná pauzu. Jasně, tady konvoj jako blázen. Teď už za tu dodávkou, co? Za tu dodávkou, přesně tak. A jo, jen byl dělat pauzu. Ale vyhrál se stejně, jo? Parťák. Tady ty Němci hlídají, čověče, co tady kontrolujou? Podívej, v Čechách to se nic neřeší, vole, tady je klid, klid zbraní. Nebo co tady jde? Jako namátkové kamiony, nebo osobáky, nebo co? Protože když jsme jeli tam, tak tam před tím kamionem zastavili osobák. A pak kamion přede mnou, mě taky pustili, za mnou dva taky pustili. Já nevím. Jsme u letiště, přátelé. Já mám za sebou oběd a večeři dohromady. Nebo oběd a odpolední svačina, ne? Večeři se ještě nechám trošku místa. To necháme otevřené. Každopádně, dostali jsme se na závěr tohoto traklogu. Já vám moc děkuju za pozornost, děkuju za vaše podporu, která je úžasná. Zítra víme, co budeme dělat, jedeme složit teda do rakovníka. A potom jedu do Čimelic nakládat a jedu na dvě vykládky stodůlky a Beroun. Takže plán je docela zajímavý.
Nemuselo by to být zas až tak strašný. Doufám, že to tam v tom rakovníku ráno vykopu rychle. Ještě uvidím, jestli tam... Asi tam bych jel, abych tam byl v 6:30, takhle nějak to udělám, abych třeba v 7 už tam odsaď vypadnul. No a... Uvidíme, jak se pak celý zítřek bude vyvíjet. Ty to uvidíš v tom dalším traglogu. Přátelé, děkuji za pozornost, že jste se mnou dneska absolvovali trip do Německa. Mějte se krásně, děkuji členům, donatorům, mým moderátorům. Děkuji za lajky, sdílení, komenty a v neposlední řadě, přátelé, i odběry. Pakliže nemáš odběr, klikej dolů na to tlačítko odběru, ať žádný další video nebo případně stream neuteče. Děkuji velice, mějte se krásně a těším se zase příště. Čau, čau.